Totiž Československý Červený kříž pozval na zdravotní zotavenou matky s dětmi ze Sarajeva. To byla skupina 45 členů, mezi nimi byly i zraněné děti a měli jsme zůstat 45 dnů. Ta cesta nebyla, Bůh ví, jak zorganizována, takže prostě jsme museli projíždět válečnými kraji, kde v moci byly různá vojska. A ta vojska mezi sebou nejen válčila, ale také obchodovala. A nás hned, jak jsme vyjížděli ze Sarajeva, zastavili a chtěli, abychom se rozdělili na 3 skupiny podle národnostní příslušnosti. A to bylo strašně nebezpečné, protože jste nevěděla, jestli někam vůbec docestujete, že jo. A ti děti začaly plakat, protože nevěděli, o co šlo, proč teď nemohou kamarádi být spolu, ale jsou rozvrstveni do 3 skupinách. Kromě toho Chemopetrolu, a to byla odborová organizace, nutno zdůraznit, o nás se postaral i stát, protože 45 dnů najednou uteklo rychle jako voda a my jsme se nemohli vrátit, protože to Sarajevo už bylo úplně uzavřené, obklíčené, už nemohl ptáček ani sem, ani tam. Takže my jsme od českého státu, to už byl rok 1993, dostali postavení dočasného útočiště. Chci říci, že nám neuvěřitelným způsobem pomáhaly nevládní neziskové organizace zabývající se uprchlíky. Byla to obrovská morální podpora. A to tehdy byla poradna pro uprchlíky Českého helsinského výboru a Organizace pro pomoc uprchlíkům. No a český stát vlastně tehdy ještě ani se neuměl starat o uprchlíky, ale měl dobrou vůli a pomáhal a vybudoval řadu táborů vlastně na Zelené louce. No, my jsme, nikdo z nás, neuměli ani slovíčko česky. No a já nevím jak, ale někdo mi daroval takový malý kapesný slovníček světle modré barvy, takové uklidňující. A to jsem potřebovala, protože to vlastně bylo jakoby jediné mé bohatství a jistota v komunikaci s hostiteli. No, takže jsem furt listovala a hledala ta slovíčka a nějak ku podivu ta komunikace šla. Hodně jsem četla noviny. Furt, i když jsem tomu moc nerozuměla, ale já jsem furt četla a dívala jsem se na televizi a nějak už v roce 1993 přišla na řadu knihovna a knihy. A na to si vzpomínám, jak ta paní knihovnice se dívala na nás a jako s údivem, proč jsme přišli, když tak špatně mluvíme česky. No a potom s ještě větším údivem se dívala, když pochopila, že se my jakoby vyznáme v knihovnách a v literatuře a ještě i v české literatuře. Potkala určitě. Já jsem moc pyšná na to, že jsem získala tady přátele, na které se můžu spolehnout. To jsou kamarádi a kamarádky z okruhu nevládních neziskových organizací zabývajících se migrací.
Nebylo to snadné. Češi mají takový distanc, jsou opatrnější, nejsou tak otevření jako my z Balkánu, kteří jsme temperamentní a hned všechno děláme, včetně těch špatných věcí. Těžko. Já už z rodiny nemám nikoho v Sarajevu. Málo přátel také už mi zbylo, ale dobrý. To jsou lidé, na které se také můžu spolehnout. Já bych ráda, aby se České republice dařila ta cesta otevřené demokratické společnosti. Já jsem přišla do takové země a to byla ta atmosféra. A v takové společnosti je empatie, solidarita, pomoc, humanismus jsou normální, jsou samozřejmosti. Já jsem občas jen smutná, protože tato zem byla zdrojem obrovské vlny migrantů, kteří utíkali z Československa. Měli důvody k tomu. A země Evropy a celého světa měli proto pochopení a přijali je, včetně bývalé Jugoslávie. Odtud ty naše spony a porozumění. A teď jsem smutná, že vidím, že se na tu zkušenost zapomíná.